chyba A sám se z toho poseru. Tak jsou ty čuro. A zase prohraju. U toho dělají ti, u toho hejkej, vole, jak... Tak vlastně prosím, profesionálně hraje pasmofobie. Přesně tak. Ano, profesionálně ten mé, mohli bychom někam, vole. Já jdu od něj, vole. Are you here? Can you give me something? Oni ti možná vyprovokuje, víš co? Can you write something? Can you write something? O čem musíš, jak ty bej? Can I do something? Are you friendly? Can you suck my pee? A ty to se nevím. Já si myslím, že teďka bych ho mohl. A duch je za mnou. Duchinu. Vůbec co teď neumí. Nechytně mě a mě zabije. Vůbec mě teď nevidí. Ani mě neposlouchá. Budu vás se mě povědat. Ani neposlouchá mě. Ten duchinu vůbec.